Už to jede? 3, 2, 1. Jede. Si z toho dělám trošku srandu. Tak, vážení přátelé, kamarádi, odběratelé i neodběratelé, já bych vám chtěl poděkovat za vaši přízeň, za sledování videí. Za poslední rok tam máme na kanále asi 5500 hodin sledování, což je úplně neuvěřitelné. Takže já jsem za to velice rád, že vás ty videa zajímaví, že vás to baví. A já budu pokračovat dál v natáčení. Mám tady trochu seznam napsaný, co bych chtěl říct, protože jsem zjistil, že nedokážu bez toho mluvit na kameru a mluvit nějak jenom tak ze vzduchu o sobě. Že když mám před sebou, já nevím, tady tu vrtačku, tak bez problému vám to do šroubku popíšu, ale jak mám mluvit sám, tak problém, tak se omlouvám. Takže mám tady další položku napsanou, technika, její využití. Takže jak jste si jistě všimli na některých videích, tak jsem představil nějaké věci, co jsem si nakoupil. Co bych ještě někdy v budoucnu chtěl, tak možná nějakou kamerku, ale zatím nevím, pořád natáčím na mobilní telefon, zatím je to dostačující. Vybavení mám, všechno mám, ale ještě to nemím používat, takže trošku strpení a myslím si, že to není zase tak úplně špatné, co se týká té kvality, prostě jsou to videa technického směru, takže tam se nehraje na to, není to prostě film dokumentární, je to o předání informací. Co mě ještě napadlo, jedna věc, kde bychom mohli natáčet, já mám jednu hodně velkou dílnu, která je ode mě asi tady z tohoto místa 20 metrů, tam bychom mohli udělat aspoň nějakou procházku, možná ještě dnes, napište pod video, jestli chcete vidět velkou 140 metrovou dílnu, jako metry čtvereční, 140 metrů, kde mám všechny svoje obráběcí stroje, teda ne všechny, ještě dva tam chybí, ty tam nejsou převezené. A tam by se dali točit i takové větší věci, protože já to mám tady stísněné prostorem a většinou natáčíme tady, že na tom stole, nebo si sednu k počítači a točím nějaké kecací videa, tak tam by šlo natáčet i nějaké svařování, nějaké zásady o tom. Já jsem dělal si svařičák, dokonce mám na to i papíry. Takže bych mohl taky nějakou malou měrou přidat něco tady z těchto informací, protože internet je plný videí, kde samozřejmě to jsou laici, za to nemůžou, ale snaží se předat aspoň, co se naučili, ale já mám nějaké věci, které se skutečně učí ve svářecké škole, které jsem se naučil, nějaké ty zásady, to si myslím, že by mohlo být zajímavé. I nějaké to obrábení by se tam mohlo natáčet, protože je tam strojů více. A co bych chtěl říct dál, takže to je trojka dílna. Dál bych chtěl pokračovat v natáčení klasika, jo. Každý měsíc kovošrot musí být, že musí být přehled. Potom hydraulika bude se průběžně pokračovat. Mám v plánu natočit asi na víc dílů, bude to hydraulika bagru GCB, mi se podařilo sehnat k tomu dokumentaci. Ještě musím zjistit, jak je to zprávám, jestli to můžu jako zveřejňovat, ale asi jo, když udám zdroj. A tam bychom si postupně probrali tu hydrauliku, já bych přitom jo, vlastně díl rozdělil to schéma na jednotlivé sekce, protože to poměrně komplikované a přitom jsme se postupně učili na jednoduchých obvodech i hydraulické značky. Jo? Potom, co dál? No, zkrátka bude se točit, jo? Když půjdu někde na servis, vezmu telefon, že mám to s sebou už vždycky, tak natočím něco, abyste viděli i jiné prostory než dílnu a něco se taky dozvěděli. No a v průběhu roku, jo, když se bude něco opravovat, nějaká vývěva, to bude minimálně na půl roku ještě, než se k tomu dostanu. Dokonce mám domluvené, že si půjčím svářečku na hliník, tak se budu, hliník jsem nesvařoval týkem nikdy, takže to bude taky zajímavé, ale to uvidíte. Takže ještě jednou bych chtěl poděkovat, je vás už 720,
což je jako neuvěřitelné. Loni v tuto dobu ten kanál měl asi 50 odběratelů, jo, a ten kanál existuje, já nevím, 14 let. Jo, to jsem kdysi založil na fóru Naše traktory, a to z toho důvodu, abych mohl prostě natočit nějaké video, aby kluci z fóra viděli, jak ten rotavátor nebo jak ta teda funguje. A to byl jediný důvod, takže tam se občas přidalo jednou za rok, za dva nějaké video, takže ten kanál byl takový zakrnělý, proto se jmenuje taky Naše traktory, jo, podle fóra našetraktory.cz. Takže to si myslím, že jsem řekl, to jsem chtěl, mám fakt tady, mám, nekecám. Je to mimo záběr, mám tady tahák, protože fakt já jsem to pustil teďka po třetí tu kameru, já jsem nebyl schopný vůbec mluvit, prostě hrozné. Takže tak to se mluví. Takže ještě jednou díky, těším se na to, těším se na vás, na vaše příspěvky, že budete psat pod videa, nebojte se, nestýďte se. Já vím, že spousta lidí, kteří jsou manuálně zruční, se stydí třeba napsat pod to video něco, protože češtinu neovládají. Já češtinu ovládám velice špatně, já jsem měl čtverku z milosti. Jo? Takže se toho vůbec nebojte. Pak si myslím, že spousta lidí ani tam nepíše, protože ten kanál sleduje, a bohužel na YouTube, abyste mohli komentovat a odebírat jiné kanály, tak musíte mít odběr. Tak pokud jste třeba starší a nevíte, jak ten váš profil nebo ten kanál tam založit, jenom z toho důvodu, abyste mohli ostatní kanály si sledovat, dávat do odběru, jo, aby vám nějaké videa i ostatních kanálů neunikly, tak zkuste požádat třeba děti, jo, nebo jo, aby vám ten pomohli s tím založením toho kanálu, abyste se mohli zapojit do diskuze, jo, takže nebojte se diskutovat, já s tím nemám problém odpovědět každému. Co se mi velice líbí, že jsem do této doby nemusel ani jeden jediný příspěvek smazat. Jo? Žádný tam nebyl vulgární nebo nějaký takový prostě politický, nebo prostě, že by narážel někdo na něco. Takže to se mi hrozně líbí a za to vám všem děkuji. Takže pěkné Vánoce vám přeji. Dneska to jsem měl říct na začátku, je 24. prosince. Včera nám hezky nasněžilo, teď už to roztálo, se dívám tady z okna dílny. A možná slyšíte v pozadí takové čvachtání, jak teče z okapu voda, takže máme po sněhu. Ale to nevadí, to nic nemůže pokazit na naší dobré náladě. Takže mějte se hezky a nezapomeňte, když se chce, tak jde všechno. Ahoj!